No, takže lidi, vítáme vás u dalšího dílu z Robloxu. Je tady se mnou společně David. Čau, Davide. Počkej, Davide, ještě nemluv, Až teď. Dobrý den, lidičky. Já jsem myslel, že budete vědět, že mám YouTube kanál a že mi dáte odběr. Ale každopádně čus. Čau! Kámo, jak jsem se teďka koukl na ten hlas, já to tady vidím ty čáry, jak jsem mluvil, ne, já jsem to kontroloval, tak jak jsem zařval, tak úplně to skočilo na červenou a zůstalo to tam. Já hledám nějakej. Tajkun, počkej, já ho najdu, já ho budu mít za chvilku najtej. Já už ho mám. Fakt, tak já se na tebe připojím. Superhero? Jo. Tak to jsi měl říct rovnou. Ten jsme hráli, ale já jsem myslel ten začátečnický. Jo, aha, tak to vize. Ale doufám, že to nebude ten, jak u mě máš úplně milion money. Já nechci Retail Tycoon. Ne, ale já myslím to ten, jak se jmenuje. Ten Superhero Tycoon, kde ses teďka připojil, kde mám hodně money, no. Jo, tak vyber. Tak jo, připojuj se. A pak si zahrajeme nějaký opičko třeba. Davide, máš doma, já to tady zase vidím, máš doma matematiku díl 24. ročník. Pracovní sešit? Jo. Já ne. Fialovej. Ne. Já ho tady právě že mám. Ondra pracovní sešit pro 4. ročník zeš druhý díl. Aha. Zuši Arménská 21 a rok 2019-20, no. Já se to zatím propitím. Tak se na to zatím. Fortnite, tak si mě přidejte do přátel. A dejte si mě do Software Creator, když žádný nemá. Jo, ten jsem chtěl taky hrát. Two players, different hideout, tycoon. Ty jsi to hrál, Ondro. Že jo? Ty jsi to hrál. No. Tak, Ondro. No. Tam ven. Počkej. Spí. Money. Tady je krabička z money. Já bych šel nejlépe do modré. Jo, ale musím najít. Modrá je někde vzadu, nebo tak. Asi jo. A po mě už někdo střílí. Jaká je speed? Zelená? Jo. Jo, mám modrej. Musíš jít dozadu, no. Tak počkej. Jaký chceš být, fialovej nebo červenej? Fialovej. Yes, díky. Proč? Protože ten fialovej, ne, do prdele. Tak je to.
Vidíš, kdo se k nám připojil? Je tady nějaký Friedrich. Ne. Byl bys rád, co? Už ho máš. A já mám mý. No. Ale já jsem rychlejší. Až mi z toho nejede počítač. 750. Cash. Tokens, money, tak máte jméno. Ne, zůstávám. Tycoon, teda ten dole, tu blbost.
Bunkr. Nevím, odkud to teda svítí, ale... Já chci zabít Honzu. Ne, nezabíjej ho, bro. Port na jiný ostrov. Tak to má blbý, protože já jsem umřel. Takže on mě tam bude hledat. Jo, on tam šel teďka znovu, no. On do mě Ondra začal střílet, takže jo. Ty jeho peníze by se nám hodily. Jo, kolik má? Kamo, už se sem nemůže dostat. Může, nemůže. Já jsem Vička. Kamo, vem si kostky.
My máme otevřenou bránu, proto nám sem kaleze. Ježiši, my jsme blbí taky, ty vole. Co to je? Ne, teď to je otevřený. Já jsem si koupil dekoraci. Krásná dekorace. Ty dýně. Super. Kamo, mám sprej? Tak. Jo. Jo, tak ho budeme zasprejovat. Kamo, znáš? Jak to, že jsem zase vlezl, ten hajzl? Jo, jestli zna... Můžu zasprejovat. Nebojíš co? Napíš, já s ním budu kamarád. Ale pak ho zapiju. Jsi s ním kamarád? Já nevím. Mámka, mámka, máma! Ondro, jak to, že nemůžu vyskočit? Ondro? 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 Čau Davide, čau ty lidičky u tohoto dílu, ano přesně tak, u dílu jsem zase zpátky. Ty stopl z video? Ne, nestopl. Co to dělá? To ti... Ticho buď! Kdo tam je? Všichni! To ti zaceluje ty kosti na noze. Ten na hovno. To nevidíš, to je neviditelné. No ale je to na hovno úplně. To není to na hovno. Je to úplně na hovno. Protože ona říkala, že už to měl mít dávno. A na co to mám mít? Na ty, na sem nebo kam? Ne, to máš rozštípenou tu nohu dole. A jo, ten kreten mi to dával sem, víš, protože oni nevěděli, oni se ptali tatínka a on nic nevěděl, víš. To ti má dávat dolů, to no, ale on to neví. Nohu dole. Ten kreten to tam neví, víš. Oni tam jsou úplně neschopní. Já mu to zítra vysvětlím, neboj se hnedky. Pojď, Berono. Já mu to zítra vysvětlím, jak tam. Nechyju tady. Davide. Já mu to zítra vysvětlím, hnedky. Já bych ukončil tenhle díl. Tak na to jeden nožičky. Lidi. Já bych se pro tento díl loučil, protože se mi nechce stříhat, vole,
40-minutový díl, protože Rostislav natočil z Minecraftu 40-minutový díl a včera jsem 20 minut musel čekat, než se mi to zestříhá, takže a byla noc a chtěl jsem jít spát a dívat se chvilku na YouTube a nešlo to, protože se mi to tady stříhalo. Takže já si myslím, že pro tento díl je to konec, takže čau.